jsem nevloupala, opravdu. Hej, nechte to s těma pistolema. Moje ségra nic neudělala. Ona se na to chtěla jenom podívat. Mladá dámo, okamžitě vylezte z toho trezoru. Tak, a teď ruce nahoru. Jo, já vím, já už jsem to viděla v televizi, ale já jsem nic neudělala, jsem nevinná. To můžeš vyprávět souci. Máme tady i důkazy. Našli jsme tě v trezoru i s tvojí kořistí. A teď už dostaneš želízka a půjdeš s náma. Proč? Aby si nám neupláchla. Já chci domů, ty jsou strašně těžký, mami. Tak a teď na stanici, ani tvoje maminka ti nepomůže. Ale já myslím, že je to trošku přehnané. Nemohl bych jít domů a vyprávět to mojim rodičům? Ne, ty půjdeš taky s náma. Jestli jsi komplic nebo svědek, to se teprve ukáže. To nemůže být pravda, my jsme jenom chtěli pomoct. My jsme volali policii. A teď nás ještě zatknete? Tak, a honem do auta a jedeme na stanici. Budeš ve vyšetřovací vazbě. Já jsem jenom chtěla pomoct, já jsem nic neukradla. A ta paní, co to ukradla, i s tím zlatem utekla a je na útěku. No, tvoj příběh je teda opravdu dobrodružný. Mám trochu hlad. Juliane, pomoz mi. Můžeš křičet, jak nahlas chceš. Tvůj brácha půjde do nového auta. Musíte nás pustit, my jsme nic neudělali. My jsme jenom chtěli pomoct a vy nás za to zatknete? To určitě někdo může dokázat. Tenhle, ten to přece všechno viděl, ten pracovník té banky. Tam byla zlodějka, my jsme nic neudělali. Tak, já se ho teda zeptám, můžete to potvrdit? Byly tyhle dvě děti v bance, nebo ne? Já myslím, že jsem zapomněl vyčistit ten kočičí záchod, vůbec mě to nenapadlo. Očividně je ten svědek v nějakém šoku a nemůžeme s ním teď mluvit. Tak, a teď do auta. Tvoji ségru uvidíš na stanici. Tak. Tak už to. Přiznejte a já už budu moci domů a na jízdce. Emo, nedělej si žádný starosti a hlavně nebreč. Mamce už zavolali. Juliane, já vůbec nevím, co tady mám dělat. A ještě mám želízka, já chci jít domů. Vždyť jsme chtěli jít jenom na hřiště. No, hřiště tady nemáme, na to můžeš zapomenout. Nejdřív půjdeš do cely a pak se uvidí. A ty počkáš tady, mám ještě pár otázek. No, dobře. Oh, konečně mi sundali ty želízka, ty byly strašně těžký, nejmín 20 kilo. Už mě pustíte? No samozřejmě, že tě nepustíme, teď do cely. Tady není nic na hraní a jenom takováhle postel, ani polštář a deka, já jsem nic neudělala. No, to říkají všichni, já jsem nic neudělal, já jsem nevinnej. To ti tady nikdo teda neuvěří. Tak a teď vyprávěj. A rychle. Pravdu. Jak to teda bylo s tím přepadením? Jak jste to navlíkli? Co ti myslíte? My jsme chtěli jít na hřiště a viděli jsme, že tam je přepadení a byla tam taková paní a ukradla to zlato. A všechno se to potom nějak zvrtlo a já už vám vůbec nic neřeknu. Juliane, já jsem tady. Co se zase stalo? Do čeho jste se to zase zapojili? Mami, konečně jsi tady. Oni zatkli Emu. Já vím, Juliane, ale já myslím, že se to nechá všechno vysvětlit. Mami, to je zase tenhle policista, který vždycky všechno pokazí a furt jenom jí. Tak, paní Dvořáková, my už jsme známe. Vy jste u nás stará firma. Máte zase nějakou novou tašku? Měl bych se podívat. To snad nemůžete myslet vážně, vždyť jsem byla nevinná. A už jste se podívali na bezpečnostní záznamy vůbec? No, vy mi tady nemusíte zasahovat do mojí práce. Já přesně vím, co dělat, no podívám se na ty záznamy zítra. To jste přece museli udělat jako první, pak byste přece viděli, jestli to byly moje děti nebo ne. No dobře, tak se teda podívám.
No, tak já mám takovej hlad. A no, tak to už zase byl nějaký omyl. A tady je ta bankovní lupička. To hledáme už dlouho. No, musím říct, že Emma Dvořáková může opustit vězení, je nevinná. Jo, hurá, už mě pustí domů. Emo, jsi v pořádku? A tady jsi moje malá. Mami, já jsem byla ve vězení a to jsem přitom vůbec nic neudělala. Já slibuju, že už nikdy na zlato nešáhnu. Byl to opravdický poklad, ale já slibuju, že už nikdy žádný zlato nebudu ošávat. Zase tahle lupička. Na tu si teda budeme muset pořádně posvítit. V Playmobil City je to známá firma. A tentokrát ještě vykradla banku.